Hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Pavel Bucha. Pavle, gratuluju. První utkání, první gól, ale možná pro vás vůbec nejdůležitější to, že jste si upevnil pozici hlavního exekutora přímých kopů. A penaltových samozřejmě. Jo, tak takhle to samozřejmě neberu. Bylo to důležitý gól před půlí na 1-1. A je jedno, kdo se tomu postavil. My jsme už před tou první penaltou spolu s Šermusem mluvili, kdo si ji vezme, tak jsme se dohodli, že první volna bohužel nedal a druhou jsem pak už si bral já a naštěstí ta tam padla. Znovu důležitou roli se hrála ta vaše středová trojka, vlastně, jak jste říkal sám, s Alešem Čermákem a s Lukášem Kalvachem. Vy jste takhle hráli už na jaře, ale vypadá to, že si pořád na sebe více a více zvykáte. Vidíte to taky tak, že se už hledáte téměř po slepu? No tak je to tak, rozumíme si jak tak i mimo hřiště a myslím si, že se to odráží pak na tom hřišti, že fotbalově o sobě víme a funguje to. Do utkání jste šli jako velký favorit, ale přece jenom hlavně v prvním poločase to bylo možná daleko těžší, než se čekalo. Čím nejvíce vás Opava zaskočila? Tak hlavně tím, jakým tempem nás prostě napadali, byli fakt, když to řeknu, nechutný. Dost nás doráželi, nenechali nás si hrát tu naší hru odzadu, když jsme si to chtěli prostě zakládání útoku po zemi, včetně golmana, do toho nás nepouštěli a hned na začátku nám tam vystihli nějakou přihrávku, takže nás hned od začátku dostali pod tlak, měli tam nějaký standardky. Takže to nebylo jednoduchý a naštěstí jsme to pak otočili, ten zápas. Vy v Plzni poslední týden musíte řešit i daleko složitější věci z hlediska toho testování nakažených hráčů, nakažených členů realizačního týmu. Teď vlastně jdete do izolace kvůli zápasu středečnímu. Jak je to prostě složité pro hráče, pro realizační tým, pro celý klub? No tak myslím si, že všichni kluci a lidi okolo, co jsme tady, tak jsou nastavený takovým stylem, že nějakým způsobem to nikdo se nesnaží řešit. A protože vnímáme tu důležitost toho středečního zápasu, kdy si tam prostě jedeme pro vítězství a chceme si plnit naše sny v téhle sezóně a zahrát si evropský poháry, takže tomu obětujeme všechno a to, že je takováhle situace, to se nedá nic dělat.